anybody crazy? Takže čau lidi, já jsem Creepos 8 a vítám vás u takového kratšího videa, ve kterém si ukážeme, že ve filmu rozdíl mezi hlavní a nějakou zbytečnou postavou není jenom čas, který stráví v záběru. Jdeme se tady podívat, jaký je mezi nimi opravdu rozdíl. Toto je tedy do tohoto videa vše. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Pokud se vám líbilo já i toto video, dejte mi odběr. Pokud se vám toto video nelíbilo, nedávejte dislike a napište urážlivý komentář, nebo ten dislike dejte. Já se s vámi teď tímto loužím a mňau, mňau. Just another wonderful dancing here.